Cyklokrosařka Kristýna Zemanová z mladoboleslavského týmu Brilon Racing získala na letošním mistrovství v Táboře stříbrnou medaili v kategorii do 23 let. O jednu příčku tak vylepšila svůj loňský výsledek. Ke stříbrnému úspěchu nyní mladé sportovkyni pogratulovalo i město Mladá Boleslav. Je to nádherný pocit, je to taková obrovská odměna za celou tu dřinu, protože ty poslední tréninky byly opravdu hodně vyšponovaný směrem tomu mistrovství světa, takže myslím si, že jsem trénovala opravdu poctivě, že jsem tomu obětovala hodně a samozřejmě takovýhle úspěch a ta obrovská podpora od diváků je ta největší odměna. Který okamžik z toho závodu si budete pamatovat vlastně už navždy, který okamžik vám nejvíc utkvěl v hlavě z toho celého závodu? Ten moment, kdy jsem začala ujíždět Holanděnce Bentveldové, to bylo poznat. Ani jsem se nemusela otáčet za sebe a podle té atmosféry a podle toho, co ty lidi podle trati řvali, jsem prostě poznala, že se tam tvoří mezera. Takže určitě tenhle ten moment, ten byl hodně silný. A pak samozřejmě dojezd do cíle. To, když přijedete na tu cílovou rovinku, vidíte natažený ruce těch několika tisíc lidí a slyšíte tu atmosféru, tak to člověku běhá až mraz po zádech. Já jsem moc rád, že boleslavským sportovcům to klape, dej jim to. Já dráhu Kristýny sleduju už poměrně dlouho. Lodi, když jsme se tady viděli naposled, tak jsme se loučili s tím, že se určitě letos znovu uvidíme. A cinklo to zase lepší umístění, tak věřím, že se příští rok uvidíme znova a třeba to dopadne ještě o ten chloupek líp. Kristýna Zemanová žije v Kosmonosích. Od roku 2019 závodí za Brilon Racing tým Mladá Boleslav. Kromě medailí z mistrovství světa je také trojnásobnou mistryní České republiky. Je také vítězkou domácí ankety Král cyklistiky za rok 2023. Bohumil Horáček, první boleslavská.